Na tuzemský trh aktuálně dorazilo další zajímavé zařízení společnosti Lenovo, konkrétně hybrid mezi fotoaparátem a smartphonem, model VibeShot. Ten se snaží zaujmout především 16 megapixelým rozlišením, optickou stabilizací obrazu, laserovým zaostřováním anebo trojtonovou přesvětlovací LED diodou. To vše navíc při ceně pod 11 000 korun. Z čelního pohledu je Lenovo VipeShot klasickým smartphonem s poměrně výraznými rámečky pod a nad displejem. Přední skleněná strana je zahalena do temně černé barvy, což působí luxusně. Na druhou stranu je magnetem na otisky prstů. Celistost přední strany nenarušuje vůbec nic, dokonce ani logo výrobce. Pochvalu si VipeShot zaslouží za kapacitní tlačítka umístěná pod displejem, ta tak neubírají místo pětipalcovému displeji. Ten nabídne očekávatelné Full HD rozlišení a technologii IPS. Jemnost displeje se ustálela na hodnotě 441 pixelů na palec, což je nadstandardní hodnota. Samotný displej se opravdu povedl, nabídne příkladné barevné podání a rovněž pozorovací úhly displeje jsou dle očekávání nadprůměrné. Pouze samotný jaz by mohl být ještě o trochu vyšší, i tak je ovšem displej pohodlně čitelný i na přímém slunci. Bočnice zařízení obepíná kovový rám, který působí nejen luxusně na pohled, ale rovněž se podepisuje na špičkovém konstrukčním zpracování. Papírově nízká tlouška 7,3 mm zní skvěle, v reálu však máte pocit, že je vibe shot o trochu tlustší. Na kovovém rámu nás překvapí především dva prvky, které nejsou u smartphonu obvyklé. Tím prvním je malý kruhový přepínač mezi profesionálním a standardním režimem fotoaparátu, druhé tlačítko je již pak klasická dvoupolhavá spoušť. Zatímco spoušť můžeme pochválit za příjemné rozměry a umístění, kruhové tlačítko je pro pohodlnou manipulaci dosti titěrné. Inklinace k fotografickým dovednostem je však jasně patrná. Zadní strana působí, jako by vůbec nebyla ze světa smartphoneů. Primární rozložení prvku je na šířku, tedy tak, jako když držíte digitální kompakt. Celá zadní strana je skleněná, pouze vrchní pruh imituje kov, který se pod sklem ukrývá. V pruhu nalezneme kromě označení modelu také čočku fotoaparátu a i zmíněnou trojtonovou LED diodu. Fotoaparát s rozlišením 16 megapixelů je primárním důvodem, proč byste měli nad nákupem modelu VibeShot přemýšlet. Lenovo se povedlo v města do tenkého těla také optickou stabilizaci obrazu a rovněž také laserové zaostřování, které známe ze špičkových modelů společnosti LG. Díky tomu je zaostření a následné pořízení snímků dílem okamžiku, což ocení všichni. Papírové schopnosti zní skvěle, bohužel realita zůstává trochu za očekáváním. Lenovo zbytečně podcenil automatický režim, který i přes svoji skvělou schopnost odhadnout scénu dělá výsledné snímky zbytečně přesvětlené, na čemž se podepisuje vysoká míra šumu a také nevždy odpovídající barevné podání. Profesionální režim je už o něčem jiném. Na druhou stranu ne každý uživatel má čas před každým snímkem upravovat potřebné nastavení. Nastavit můžete například ISO, čas závěrky, vyvážení bílé, manuální ostření a mnohé další. V takovém případě jsou výsledky mnohem povedenější. Celkově za to, fotoaparát je kvalitní, ovšem vzhledem k místnostem jsme očekávali ještě o trochu více. Potěší však špičkové rychlé ostření a skvělé makrosnínky. Zbytek je víceméně o dolazení softwaru. Předpoklady k výborným výsledkům totiž Vibeshot jednoznačně má. Dodám, že videokamera umožní nahrávat Full HD videoklipy. Na 4K tedy bohužel musíte zapomenout. I tak je ovšem kvalita lehce nadprůměrná. A to i jak na displeji smartphonu, tak také na monitoru počítače. Přesuneme se k výkonnostní složce. O tu se v případě Vibeshotu stará 8 procesor Snapdragon 615 s taktem 1,7 GHz. Sekundují mu 3 GB operační paměti RAM a 32 GB interní paměti. Velkou výhodou je i slot pro paměťové karty microSD, čímž navýšíte paměť o dalších až 128 GB. Uvnitř samozřejmě nalezneme operační systém Android, konkrétně v nejnovější verzi 5.1 Lollipop. Lenovo vsadilo na klasickou nadstavu Vibe tentokrát však ve své uměrněnější variantě. Výhodou jsou různá usnadňující gesta, například probuzení dvojitým poklepáním anebo kapesní režim, který automaticky zvýší hlasitost. Mimo podpory různých gest nás samozřejmě zajímalo, jak je na tom vibe shot po stránce výkonu. V tomto ohledu jsem byl velmi příjemně překvapen. Zařízení je svižné, netrpí na záseky a stejně tak hraní náročných 3D her nepůsobí telefonu žádné potíže. Baterie nabídne kapacitu 2900 mAh a není problém dosáhnout i na dvoudenní výdrž při střídmém využívání. Jednodenním smartphonem se Vipeshot stane při opravdu častém využívání fotoaparátu, GPS a dalších energeticky náročných funkcí. Co se týče konektivity, Vipeshot nabídne Bluetooth 4.1, Wi-Fi a samozřejmě také LTE, zde ovšem zamrzí absence frekvence 900 MHz. Bohužel však chybí i podpora NFC, což je trochu škoda. Vipeshot podporuje také Dual DualSim, v tomto případě ale musíte ošidit paměťovou kartu MicroSD. Slot je totiž hybridní. Zastavíme se ještě u základního balení. V tom nalezneme kromě samotného zařízení také synchronizační USB kabel, adaptér do sítě, špuntová sluchátka, nacvakávací kryt na zadní stranu a také folie na displej. Jak tedy zhodnotit VibeShot jako celek? Rozhodně mě nesklamal, nebudu však zapírat, že jsem od fotoaparátu očekával nepatrně více. Konkrétně u automatického režimu, Potěšil však špičkovým displejem, konstrukčním zpracováním, výkonem, konektivitou a rozhodně také nad standardním příslušenstvím v základním balení. Ani cenovka necelých 11 000 korun se nezdá jako přemrštěná. A jakmile Lenovo po softwarové stránce doladí fotoaparát, stane se Vipšou našeho názoru jedním z nejzajímavějších zařízení na tuzemském trhu. Z konkurence můžeme zmínit například Xperia Z3 Compact která za stejnou cenu nabídne fotoaparát s rozlišení 20,7 megapixelů, 4,6 palcový HD displej a nebo voděodolnou konstrukci. Potěší také procesor Snapdragon 801. S konkurence s větším displejem pak může zaujmout výprodejové LG G3 za zhruba 10 000 korun. Za tuto cenu nabídne špičkový 13 megapixelový fotoaparát a nebo 5,5 palcový QHD display. Povedený je rovněž také celokový Huawei P8, který za zhruba 12 000 Kč nabídne 5,2 palcový Full HD display, 8 procesor Kirin 930 a nebo multifunkční fotoaparát s rozlišením 13 megapixelů. Pokud ovšem oceníte menší úhlopříčku Lenova Vibe Shot a navíc si chcete s fotoaparátem pořádně vyhrát, rozhodně můžeme jeho koupit doporučit.